Konstantin Badigin, dobyvatelé ledových moří. Část druhá. Kapitola třetí. Dvůr svatého Petra. Ozval se úder na kovovou desku, což znamenalo, že trh končí. Hanzovní kupci spěšně vyprovázeli opovzivší se novgorodany sluhové sklízeli nespočetné ukázky zboží, vystavené přes den v boudách a skladech. Objevila se noční stráž kupeckých sluhů a učedníků, ozbrojená meči a kopími. Na dubových vratech, okovaných tlustými železnými pásy, zarahotili závory. Tak jako vždy vyšel přesně v 6 hodin večer stařešina dvora Olderman Julius Metz ze dveří svého domu. Jaké jsou rozkazy, pane Stařešino? Zeptal se jeden ze strážců. Hlídejte dvorec co nejbedlivěji. V městě panuje neklid. Včera na sněmu zvolili novou městskou zprávu a lučně brojili proti nám, hanzovním kupcům. Bůh ví, co všechno si ještě ti novgoroďané vzamanou. Oderman Julius Metz, mávl rukou. <kly> Na jeho znamení pustil jeden ze sluhu z řetězu deset velkých divokých psů, kteří naháněli hrůzu všem klukům v slovanské čtvrti. Německý dvůr, oddělený od ruského obyvatelstva prkenou hradbou, skládal se z několika jednopatrových budov, v nichž pohodlně bydli kupci přibyvší do města. Byly zde také boudy a skladiště. V jedné budově byla nemocnice, v jiné lázně, v další pivovar. Uprostřed nádvoří stál kamenný katolický kostel svatého Petra s hlubokými sklepy a přístavky k uskladění zboží. Dvorec ležel uprostřed Velikého Novgorodu. Po jedné straně na Jaroslavově náměstí, vedle něhož Němci žili, Schromažďovali se novgorodané k lidovým sněmům, aby řešili své vnější i vnitřní záležitosti. Na druhém konci se soustředoval všechen rozsáhlý novgorodský obchod. Blízko z kostela je na křtitele usnadňovala hanzovním obchodníkům styk s váženými novgorodskými kupci. V témž kostele rozsuzoval tisícník spory ruských i německých kupců. Naproti německému dvoru stál kostel svaté Praskoví, patronky zámořského kupectva novgorodského a po obou jeho stranách směrem k řese Volchovu se rozkládaly gótská a pskovská tržnice. A nedaleko, na břehu Volchova, ležela hlavní přístaviště, knížecí, pskovské, ivanské a ilinské a začínal velký most, klenoucí se přes řeku k Sofijské straně, přímo hradu dětinci bráně bohorodičky. Němečtí kupci mohli svobodně poznávat a pozorovat život novgorodanů, kdežto všechny vlastní záležitosti před Rusy přísně tajily. Staré předpisy Hanzovního spolku omezovaly přímý styk německých kupců s obyvateli Novgorodu, a povolovali přístup do tržnic pouze novgorodským kupcům. Dvorec se brzy vypráznil. Jen několik kupců a sloužících vyprovázelo mladého německého kupce z Líbeku, Johana Füse, a sluhu jednoho z brémských kupců Hrbáče Pruce na noční hlídku v kostele svatého Petra. Oba strážci vešli do kostela, a zevnitř zatarasili vrata těžkými háky. Pak naslouchali. Třikrát se otočil se skřípotem klíč v zámku. Kroky se vzdalovaly. Družina, která je sem doprovodila, spěchala odevzdat klíč Oldermanovi. Johann Fuss postavil svícen na výstupe zdi, hojně pokapaný voskem a se zájmem se rozlížel kolem sebe poprvé hlídal kostel a ještě k tomu v noci. Zjistil, že kostel svatého Petra je spolehlivé a prostorné skladiště pro zboží hanzovních kupců. Každého volného místa bylo využito. Na provazech natažených podél stěn až po samu klenbu vysely balíky s látkami. Johan Fus si prohlížel obaly, a z dlouhé chvíle se snažil uhodnout, jaké zboží v balících je. Tak tohle bude flanderské sukno, uvažoval. Nejlepší na světě. Z Iperenu, Dixmuidenu a Langmarku. Vedle je patrně sukno anglické, dokonale provedené, nehorší než flanderské. A pak pohled na velké černé balíky a usmál se. Tak tohle je naše německé sukno, tlusté a hrubé je patrně z kolína nad rýnem, anebo také sách, Kupec vzal do ruky svíci a naklonil se, aby se podíval na značky firem. Když šel kolem kožišin, pohladil zálibně dlaní drahocenou sobolinu a oblékl si drahý sobolí kabátec a bobří čapku zhotovené novgorodskými řemeslníky. Vzpomněl si, že na oltáři je ucho uschována skra, předpisy pro německé kupce žijící v německém dvoře a napadlo ho, aby si prohlédl tento starý dokument. Prodíraje se mezi kotouči vosku, rozloženými na kamenné podlaze, štůčky jemného brenského plátna a tráckých krajek, měděnými a olověnými pruty a soudky se sírou, zamířil kupec k oltáři. Závistivě hleděl na těžký, těžké dubové kádě s burgundským a řeckým vínem a jablky a na bedny s lahůdkami, které ze všech stran obklopovaly oltář. Přímo vedle oltáře leželi v malých hromádkách drahocené mrožíkly. Na jejich žluté sklovině bylo z dálky vidět vyražené jméno majitele. Fus odsunul stranou váhy směrněnými miskami a přistoupil k oltáři. Okamžitě mu padla do očí velká tlustá kniha. To byla ta skra. Fus si ji přitáhl blíže, postavil svícen a jal se číst. Zabití stařešiny dvora se trestá smrtí. Rána pěstí useknutím ruky, každý zloděj se odsuzuje za velkou i malou krádež k potupné smrti na šibenici. Fus obrátil několik stránek. Pokud deseti stříbených marek stálo na jiném místě, zaplatí strážce který dovolí Rusovi vstoupit třeba jen na první schod kostelní. Zakazuje se obchodovat s Rusy na úvěr. Zakazuje se vstupovat s nimi do spolku. Zakazuje se odnášet ze dvora klíč od kostela. Pokuta deseti marek, jestliže nějaký Rus, jenom z dálky spatří klíč od kostela. Kupec obrátil další stránku. Nikdo nesmí vycházet ze dvora sám, nýbrž přinejmenším vedvou, avšak nikoli s rodným bratrem, společníkem nebo vlastním sluhou. Zakazuje se, zakazuje se, pokuta. Johan Fus si setřel z čela pod. Och, pomyslel si. V tomhle Novgorodu sice člověk může snadno zbohatnout, avšak velmi snadno též pro maličkost. Přijí to hlavu. Za ním zařinčilo železo. Sluha zavíral okenice. Hrbáčův stín se míhal po hromadách zboží, po klenutém stropě kostela a po oltáři. Johanu Fusovi se zdálo, že zaslechl čísi kroky. Někdo zvolna stoupal z krypty vzhůru po kameném schodišti. <kly> Vchod do krypty byl hned za oltářem. Kdo je to? zeptal se polekaně sluhy a zahleděl se do temného kouta. V noci se v kostele nesmí nikdo zdržovat. Hrbáč patrně neslyšel a stahoval dál poslední okenici, bruče si něco pod nos. Ze se vynořila postava muže v kapuci a dlouhém černém plášti. Johan Fus zůstal stát ohromen. S otevřenými ústy neschopen slova. Johane Fuse, ozval se do hlas. Svatá inkvizice vás volá na soud. Ne? Proč? Kupce polil studený pot. Bratře Pruci, přikázal týžlas, zaveď k nám pana Fusa. A neznámý tiše zmizel ve tmě. Hrbáč přistoupil se svící v ruce k cesoucímu se kupci. Pojďte, pane, řekl. Jelikož se Fus nehýbal z místa, sluha jej lehce postečil ku předu pruc, se stoupil po několika stupních velkého kamenného schodiště, zvedl svíčku nad hlavu a posvítil na pevné dubové dveře. Johan Fus vzal zaměděný kroužek, nerozhodně otevřel dveře a pak rozechvěn přestoupil práh. Krypta v kostele svatého Petra sloužila jako sklad těžkého zboží. Kupec se odstl mezi velkými sudy červeného i bílého vína, a káděmi s pivem. Na konci krypty stál na volném prostranství stůl potažený černým suknem, a za ním seděli tři niši v řádových kutnách. Na stole byly jen čtyři předměty. Uprostřed stál malý mramorový krucifix, po obou stranách dvě vysoké voskové svíce v bronzových svícnech, a před jedním z měchů seděla, ležela tlustá kniha se zlatým křížem na kožených deskách. Johan Fus poznal nyní všechny tři, byli to kupci z Ryhy, kteří přijeli teprve před dvěma dny po pevnině z Litvy. Olderman Julius Metz, vzpomněl si Fus, dlouho nechtěl Ryžany pustit do dvorce a ti, když konečně dostali povolení, náhle zmizeli a již se tu neukázali. Církev vás vyní z odpadlictví, řekl mnich s pravidelnou bledou tváří který seděl uprostřed a pohledl upřeně na kupce. Uvádíte v nebezpečí svatou katolickou víru, za kterou zde na severu prolilo kr krev mnoho našich křesťanů. Věřím svatou římskou církev. Já nikdy, já, já... Žete, pane Johane Fuse, Není tomu dávno, co jste překročil zákaz nejsvětějšího papeže. Přivezl jste podlouně v sudech od Slanečku do Novgorodu zbraně a prodal jste je Rusům, našim zapřísáhlým nepřátelům. Mních umlkl a pohlédl na kupce. Johana Fusa se zmocnila hrůza. Pochopil veškerou tíhu svého provinění. Myslím, že je vám známo, vám nich, že za tajný prodej zbraní Rusům vás čekají, kromě trestu smrti a ztráty mění podle papižského interdiktu, též věčná muka na onom světě. A já, pokorný mnich, Eilard Schenwald, se postarám, vy jste Eilard Johann Johan Fuss nevěřil si močím. Jméno Eilarda Schenwalda bylo lubeckému kupci dobře známo. Na jediný pokyn tohoto muže upalovali provinilce na hranici a mučili je v temných kášterních mučírnách. Ano, odvětil Šenwart na Dutě, a při svatém Dominikovi, nedopustím, aby papežův zákaz zůstával jen na papíře. Milost! Kupes klekl na kolena. Staňte, fuse! Šenvald nezvýšil hlas, avšak co si v jeho tónu přimělo kupce, aby uposlechl. Johan Fus vstál a znovu usedl na bednu. A teď odpověste. Znáte ruského kupce Amosova? Kupec neodpověděl hned. Cesoucí se rukou si upravil límec. Teprve nyní spatřil Fus na kolenou Šenvaldových velkou černou kočku. Vyslychá je kupce, inkvizitor laskal zvíře svou hubenou rukou s dlouhými prsty. Jeho bílá pěstěná ruka připomínala kupci spár drahého, dravého ptáka. Prsty se brzy stahovaly, brzy roztahovaly a Fusovi se zatajil dech pokaždé, když se dotkli šíje podřimujícího zvířete. Jakoby očarován, nemohl odvrátit pohled od té ruky. Nesnažte se zapírat, tím bude vaše vina jen těžší, řekl spěšně šinval. Je nám známo, že jste právě Amosovovi, mladšímu, prodal zbraně a velké množství zlata a stříbra. Neučil jste se nadarmo tři roky rusky v Amosovově rodině. Kromě toho jste i později často navštěvoval dům tohoto kupce. Překročil jste naše zákony a chodil jste na pitky ke kupci Smolkovovi, svému dávnému příteli. Ne, ne, ano, ano, chodil jsem k němu. Sliboval jste Olegu Amosovovi, nemilosrdně dál, usvědčoval inkvizitor, že zapomenete na naši starou víru a přijmete ruskou dáli vám za ženu svou dceru. K Amosovou věc nutno dodat, že vás přísně odmítl. Šenvaldová ruka se zastavila na krku zvířete a tenké prsty se sevřely. Kupec se zachvěl. Prost, vydalo se s povzdechem z jeho úst. Tvrdil jste v rozhovoru s mnoha lidmi, pokračoval nelítostně inkvizitor, že svatí církovní otcové nemají právo vládnout jakýmkoliv majetkem, přičemž jste poukazoval na Ježíše Krista a poštoli, kteří prý neměli žádné mění. To bylo to nejstrašnější obvinění. To není pravda, zvolal Kupe zoufale. To jsem nikdy neřekl. Zakryl si rukama tvář a hořce zazvykal. Mlče! křikl hrozivě Schoenwald. Oči se mu zaleskly. Vstal a odsrčil kočku, která sletěla s třem s jeho kolenou. Nepředvažujte se! Chápete velmi dobře, že hranice je pro vás nejlehčí smrt. Mám pravdu, bratři, obrátil se Šenwald k míchům. Bude potrestán po zásluze, prokletý kacíř, ozval se tlustý mnich sedící vlevo. Naložte s ním, jak se obvykle nakládá s kacíři, nebo jak sám rozhodnete, pronechl, pronesl suchým hlasem druhý vnich. Šenvát se uklidnil. Jeho tvář nabyla opět výrazu na sládlé Usedl na lavici a hleděl chvíli mlčky na kupce. Nejsi právě z nejstašnější, nejstatečnějších, myslel si. Uděláš všechno, co ti přikážu, pomyslel si. Budete-li ochoten odříct si se svých bludů, začal úlisným hlasem, a přispět svaté církvi na pomoc, můžete doufat v odpuštění a velikou milost. Jsem ochoten, radostně zvolal oživší kupec. Jsem ochoten, v jeho očích se zračila sídavá nedůvěra, naděje a úpěnlivá prozba. Šenwald pokynul jednomu z měchů. Opakujte po mně slova od slova přísahu, pane Kupče. Pronesl slavnostně mnich se žlutou, nehybnou tváří, jako by vyřezanou ze dřeva, a vstal. Teprve nyní, po dutém hlase, poznal Johan Fus mnicha, který za ním přišel do kostela. Přísahám, začal mnich, že z celé duše i svědomí věřím a doznávám, že Ježíš Kristus a apoštolové v době svého života na zemi měli majetek, jak to dosvědčuje písmo svaté, a měli právo tento majetek darovat, prodávat nebo nabývat. Johan Fus opakoval přísahu. A teď přísahejte, že budete všemožně pomáhat svaté katolické církvi plnit všechny rozkazy našeho řádu a zachovat je v naprosté tajnosti. Johan Fus pronesl strašnou přísahu věrnosti řádu. A nyní se posaďte a vyslechněte mě. Eilard Schenwald ukázal kupci na bednu. Meziky pohlédl na svého souseda, který ustavičně přebíral mezi prsty žluté jantarové kuličky růžence, pak odstranil příškvar pří ze svíce, přisunul ji blíže ke kupci a osvětlil jeho bledou, vyděšenou tvář. Politika Hanzovního spolku vůči Novgorodské republice je neschopná politika malicherných hokinářů. Ano, ano, pane. Zde se pro vlastní zisk zapomíná na všechno. Eilard Schenwald vyskočil a udělal několik kroků. Ty hanzovní kupčíci pronesl náhled tlustý nich, jako by se byl právě probudil, nepřejí u bohému Kaplanovi ani pokladničku svatého ducha promilodary. Proměnili oltář v obilní sýpku a pod upřeným pohledem Šelvádovým mnich rázem ustal a odmlčel se. Hrdlují se s Novgorodany o několik kotoučů vosku nebo vymáhají k mizerným beverčím kůží pár sobolým návdavkem, ozval se znovu hlas inkvizitorův. Místo, aby jim už dávno uzavřeli cestu na západ, k moři. Na dobré katolíky působí východní víte z Novgorodu jako nesnesitelný průvan. Chápejte, Šenovald pohlédl upřeně na kupce. Novgorodská republika by nám nikdy nepostoupila ani ždibec svých práv na moře a byla by dnes mocným přímořským státem nebýt jejich sporů s moskevským knížetem. Chápejte to, inkvizitor se zadýchal samou horlivostí. Představte si, co by s námi bylo kdyby moskevský kníže hájil zájmy Novgorodanů na pevnině. Ovládli by jako zdatní mořeplavci naše moře, Šenwald pohledl na mlčící mnichy. Tlusťoch nepřestával přebírat kuličky růžence a pohybovat rdy. Druhý mnich seděl se zavřenýma očima, jako by spal. Nyní je víc než jindy, kdy přimět Novgorodany aby přijali naše podmínky, pokračoval inkvizitor a navrhl si suchert jazykem. Rusové jakoby naschvál, jsou tentokrát neústupní a ještě ke všemu mají v úmyslu zasadit ránu našemu obchodu. Dozvěděli jsme se, že známý kupec Trufan Amosov, otec Olega Amosova, a Šenvát pohledl přísně na fusa. Podněcuje ostatní novgorodské kupce proti Němcům. Je to velmi nebezpečný muž, na to nezapomínejte, pane Fuse, a Mostov nyní spěšně odjíždí z Novgorodu. Musíme odhálit tajný plán Rusů. A vy, vy nám pomůžete, pane Fuse. Jak vám já mohu pomoci, vaše milosti? Vyzvíte, kdy a kam a kudy se chystá Trufan Amosov jet. Rozuměl jste mi, pane Fuse? Pokusíte-li se obejít náš příkaz? A Šén vás zvýšil hlas. Nic nezabrání svaté církvi, aby vás potrestala, jak se obvykle trestají kacíři. Učiním, co je v mých silách, vaše milosti. Všechno, co se vám podaří vypátrat, pane Fuse, Zdělíte i hned dobrému katolíkovi, příslušníku našeho řádu, Prucovi. Ho! uniklo Fusovi. Ustupoval zvolna pospátku ke dveřím, klaněl se a nepřestává děkovat. Na skleništi čekal na kupce se svíčkou v ruce herbáč Pruc. Pomohl mu při výstupu z podzemí a doprovodil ho k balíkům u oltáře, kde bylo přichystáno lůžko. Johan Fus si přetáhl přes hlavu drsné kolínské sukno. Strávil neklidnou noc. Probouzilo jej každé zašramocení myší v koutě kostela. Zdálo se mu, že stále slyší dutý mnichů vlas, že ho pronásleduje i ves. Po kupcově odchodu pohledl Šenvald svítě so úsnivem úsměvem na své společníky. Ten přestrašený kupčík už nám nikdy nevyklouzne s rukou, Řád má v tomto barbarském městě o jednoho věrného služebníka víc. Kapitola čtvrtá. Chrám svaté Sofie. Novgorodský vladyka hlasitě sténa ze spánku. Viděl ve snu celou v jařištěnského kláštera, kláštera, kde strávil mladá léta. Ale nepocítil si radost. Srdce bylo rychle a nepokojně. Náhle jako jakoby čísi ruka zakryla malé slídové okénko lampičky. Světlo rázem pohaslo. Eufemí pocítil hrůzu. Takovou hrůzu, jaká nás někdy přepadá i v bdělém stavu. Zdálo se mu, že je v pokoji ještě někdo, kdo si neviditelný a při tom pomyšlení mu vstávaly vlasy na hlavě. Dakota je zuby pozvedl vladyka chvějící se paži, a zažehnal křížem jakousi vidinu ve tmě. Hospodine, smiluj se nad námi. Hospodine, smiluj se nad námi, opakoval několikrát. Radika se probudil pokryt studeným potem. Ve spáncích mu bušila těžkými údery krev. Vasilii, vydrchl chlaptivě. Vasilii! U dveří se co si pohnulo, Temná postava, postava vstala ze země a přiblížila se ke Eufemiovi. Pít! požádal Radika a sáhl si na srdce. Vzal odnovice novice stříbenou konvici, ale ruka se mu třásla a několikrát narazil zuby o okraj nádoby. Jak strašný je ďábel, když se nám zjeví ve snu, myslel si. Napil se vody a poněkud se uklidnil. A nezbavíš se ho ani znamením kříže. Půjdeme do kostela, Vasilii, budu dnes sám sloužit pši, řekl arcibiskup nahlas. Je zřejmé, že mám mnoho hříchů. Musím prosit za odpuštění. Z kostela se Eufemii vrátil uklidněn v dobré náladě. Když mu ohlásili příchod trufana Amusova, nařídil, aby neprodleně uvedli hosta dál. Posad se, trufané, řekl vlídné Eufemii. Proč jsi ke mně přišel? Požehnej mi, Vladiko, na dlouhou cestu. Eufemii mlčky čekal, co kupec řekne dál. Odjíždím k ledovému moři. Požehnej mi, pravě. Jedeš hledat rybí zuby? Tak říkali, mrožím klům. Na ostrov Grumant? Na matku? A nebo kam? Vyptával se Eufemii. jedeš na ostrov Grumant? dones list plavci Fjodorovovi, aby z ruské zátoky posílal zboží pro svatou Sofii. Předloni jsem ho tam proto, právě proto, poslal. Mám v úmyslu něco jiného, Vladika. Trufan Fjodorovič ustal, jako by uvažoval, zda má říci plnou pravdu. Mám v úmyslu, pokračoval a hrdě pohodil šedivou hlavou, skřísit staré zvyky, prodat své zboží za mořem, a přivést na svých lodích do Novgorodu zámořské zboží. Velmi nutně potřebujeme obilí a válečnou zbroj. A Mosov si pohladil dlaní zátylek. Chci srazit hřebínek hanzovním kupcům. Osvobodit cestu po moři. Neovládneme-li moře nyní, navždy uzavřou našim lodím tuto cestu. Vladika pozorně poslouchal a nepřerušoval kupce. Tvůj úmysl je správný, trufane Fjodoroviči, ale máš na to dost cíly, pravil posléze. A Mosov vyprávěl Vladekovi, na čem se kupci dohodli. Říkáš, že jugorští i ivanští kupci podporovali kupce zámořské? Že jim za to. Chystáte dobrou věc. Pomůžete svaté Sofii a také Novgorodu. Díky, Vladiko. Jsi náš rodný otec. Trufan Fjodorovič poklekl před knězem a sklonil svou šedivou hlavu. Vstáň, Trufane Fjodoroviči! Radika pomohl kupci na nohy. Vstáň, povídám! Posadil jej vedle sebe na lavici. Oba staří muži seděli chvíli mačky. Samotní mořeplavci však na to nestačí, začal po chvíli přemýšlení eufemii. Jde o velkou věc, před dvěma dny zachránili moji lidé na tržišti stěží život anglickým a dánským kupcům. Němci z Gótského dvora s nimi vyvolali hádku a došlo až na nože. A když se Němců ptali, proč se tak sápou na hosty, odpovídali, s vámi smíme obchodovat jenom my. Angličané a dánové nemají v Novgorodu co pohledávat. Eufemi přinhořil oči a pohlédl na Amosova. Tak co tomu říkáš, trufane Fjodoroviči? Není důstojné velikého Novgorodu, aby něco takového trpěl, rozohnil se kupec. Příliš jsme se s Němci mazlili. Pány našeho obchodu jsme my a ne oni. Budeme obchodovat, s kým se nám zlíbí. Boží rytíři týrají cizí kupce, kteří přijíždějí do Novgorodu po suché zemi, házejí je do jam a někdy je dokonce i zabíjejí. O lotrodství hanzovních kupců vím již velmi dlouho, mávil rukou Vladika. Avšak o to teď nejde. Je známo, že se dánský král dostal s Hanzou do sporu. A pomůže nám v každé záležitosti, která je ke škodě Hanze. Amosov pohledl pozorně na eufemie a snažil se uhodnout všechny jeho myšlenky. Nemělo by trufané kupectvo vyrazit posly k dánskému králi? Budeme obchodovat s dánskými kupci. Proč s Ať vydělávají z druhé ruky. Pak také poznají, jaké to je být šizen. Musíte odeslat posly tajně, pokračoval stále klidným a tichým hlasem radika. Dozvíli se to Němci? Chytí vás na cestě a zabidí? Pokud popluješ po moři, Trufane, budou na tebe čekat dánští kupci, ale prosím tě, co na mne tak vykluješ oči, jako bys mě viděl poprvé? Skončil žertovně eufemii svou řeč. No v Gorodský vladyka si všimá, jak jediné oko Amosovovo potemnělo, jak na šedivý vous skanula velká slza. Srdečně kupce objal. Je tvůj čin prospěje velikému Novgorodu, svaté Sofii a celému Rusku, řekl Eufomii a požehnal Amosova širokým křížem. Nechť se dočkáš úspěchu. Staří muži se objeli a políbili. A cítíš se při síle? Zeptal se, se opět žertem arcibiskup. Žil jsi už hezkou řádku let, skoro celé půl století, trufané. To století mi chybí ještě dvacet let, odpověděl veselý Amosov. O sílu u mne, no, řekl bych, není nouze. Vzpímil svou vysokou postavu a vypěl širokou hru. No, vypadáš opravdu jak mladík. Vladyka pohlédl na Amosova. V tu chvíli zaslechl Trufan Fjodorovič hluk a zvedl hlavu. Z hodin zhotovených v podobě ptačí budky vyhlédl malý dřevěný ptáček, zacepal křídly a desetkrát zakukal. Eufemí si všiml kupcu a překvapeně a zasmál se. Hezká věcička, což? zeptal se s úsměvem. Vyrobil mi to jí zámečník Pavel Ovečka z Lučkové. Ale spěchám, přerušil se náhle Vladika. Vzpomněl si, že je dnes návštěvní den a že musí hosty přijmout okamžitě. Jdu, trufané a ty se chvíli zde zavolají tě. Když Asomos, Amosov vstoupil do velké krásné dvorany, nepoznal eufémie. Vladika seděl na konci prostorné místnosti v těžkém bílém křesle, vyřezávaném z broží kosti. Byla to překrásná práce. Křeslo vypadalo, jako by bylo z krajek. A tyto krajky byly ozdobeny postavami vojínů v plné zbroji. Křeslo bylo zdobeno zlatem a po obou stranách opěrla se zvedaly zlaté kříže na zlatých koulí. Nejvyšší kněz velikého Novgorodu byl v slavnostním rouše. Starcovou hlavu zdobil sněhobílý klobouk. Po vladikově pravici i levici se tísnili návštěvníci. Po pravici černé i bílé duchovenstvo, po levici úřadující posadník a tisícník a asi dvacet vysokých hodnostářů se zlatými opasky. Na druhém konci síně, vedle Amosova, stáli kupci, řemeslníci a různí zámožní měšťané. Po celé délce síně byl natažen zelený sametový koberec. Všichni stáli, jen vladyka seděl ve svém bílém křesle. Bývalý poslední Kuzma Ovinov četl listinu opatřenou dvěma olověnými pečetěmi. Když dočetl, pravil. Co tomu říkáš, vladyko? Přísně v jatiše potrestat, pravil eufemii. Aby si vážili starších, bude to příklad pro ostatní. <kým> Ze zástupu stařešinů se zlatými opasky vystoupil bojar Roman Ignatěv a pravil tě. Ve Pskově zneuctili naše staré obyčeje. Minulý pátek upálili na hranici vedle sněmovní věže čtrnáct žen pro čarodějnictví provinili se jenom tím, že sbírali pro lidi byliny, sušili je a prodávali je pak proti nemocem. Jak rozhodneš, Vladiko? Eufemí neodpověděla net. Feodore, řekl po chvíli uvažování svému důchodnímu, pošli někoho do Pskova, aby zjistil, proč ty ženy upálili. Posadník ti napíše list. Čekám již pět dní, Vladiko, Ozval se náhle hlas vedle Amosova. Trufan Fjodorovi se obrátil. Silný, vysoký muž, podle tváře zřejmě mořeplavec, postoupil ku předu. Vyslyš mě, Vladiko, Mluv, přicházím od řeky Dviny, začal mořeplavec. Mám v cholmogorách malou loděnici, stavím menší námořní lodi a obchoduji s mrožími kli. Jedna z mých lodí, které velel Timofej Lisun, byla pryč pět let. Myslel jsem, že ztroskotala. A však loni se pravci vrátili. A co je na tom divného? Chtěl jej přerušit bojar stojící vedle vladyky. Počkej, odpověděl plavec scholomogor Cholomogor a učinil rukou pohyb, jako by chtěl bojara odstrčit stranou. <kly> postoupil ještě o krok před a vyněl ze zánadří svitek pergamenu. Není nic divného na tom, že se loď pět let nevracela. Ale divné je toto. A plavec rozvinul pergamen. Přistup blíže, vyzval jej vladyka. Muž postoupil ještě o krok. Držel nyní pergamen přímo před očima eufem, eufemi, Zde je ostrov Matice, světoval zítě. Zde, řeka Ob, a zde žijí zaměstnanci mých skladišť. V zimě i v létě je moře zataraseno ledovými kramy. Ale kdo se v kraji dobře vyzná, může v bezvětrných letních dnech proplout s malou lodí nebo škunerem po úzkém volném pruhu. A plavec posouval prst podél tlusté čáry označující břeh. Teče tu veliká řeka a kolem ní leží nesmírné množství mrožích klů. Dále je rovněž řeka a všude také hojnost mrožích kostí. Muž pohlédl Vladikovi do očí. Tady strávil Timofej Lisun první zimu a pozbíral takové množství mrožích klů, že, se, že by se nevešly ani do deseti lodí. Příští léto se vydal po onom volném pruhu východním směrem. A proč půl kormidelník vysun dál, když nalezl více mrožích kostí, než li mohl naložit? Proč se nevrátil domů? zeptal se zvědavě Eufemý. Patrně jej vábily neznámé dálky. Což pak se nějaký plavec vrátí zpátky, má před sebou cestu k neznámým řehům? Co si to myslíš? podíval se loďař od dviny. Eufemý se usmál. Vypravuj dál. Bylo zřejmé, že se mu odpověď obchodníka z Kli líbila. V příštím létě plul Lisun z lodí dále podél břehu a spatřil mnoho dalších malých řek a pět velikých. A nikde nespatřil les. Stromy tam totiž nerostou. Když v tomhle kraji, a muž se dotkl mapy prstem, zavanou větry z hor, zaženou kry daleko od břehu. A všude je hojnost mrožů a nespočet jejich kostí. Tady přezimovala Lisun druhý rok, ukázal na mapu. Nalezl ze stopy mnoha lidí a spatřil i ty lidi samotné. Byli to lidé míru milovní a našim neublížili. Třetí léto plul Lisun ještě dále k východu. A zde, plavec zvýšil hlas, se kormidelník ocitl v teplém moři. Proti této země leží jiná veliká země, kde rostou nejrůznější lesy, tak jako kolem Velikého Novgorodu. Jsou tam velké řeky a v řekách žijí ryby jako u nás. <coughs> Bojarové i duchovenstvo obklopili loděře z Cholomogor. Také Amosov přistoupil líže. Všichni hleděli se zájemem na mapu moře. <coughs> Kdo kreslil tu mapu? nezdržel se otázky Trufan Fjodorovič. No kormidelník klisun, odpověděl plavec. Umí malovat. Kolik lidí tam zahynulo, zeptal se Eufemí, který o čem si přemýšlel. Jen jeden z našich mužů je pochován v tamnější půdě. Harpunář Stepan Gvost. Naši tam postavili kapličku a chatrč a vše obehnali kolovým plotem. Velika se napřímil a přelé to zrakem přítomné. Pak pohledl z hůru k pestře pomalovanému stropu síně. Sláva tobě, hospodine, pronesl slavnostně. Daroval si ruskému lidu nové země, řeky a moře. Chceš, aby tam panovala víra křesťanská, jazyk ruský a moc novgorodská, Artemii Dimitrieviči, oslovil velika posadníka. Je nutno se obrátit s výzvou k lidu, a poslat do o něch zemí 100 novgorodských loveckých rodin. Postav deset velkých námořních lodí pro dobrou věc. Obrátil se k loďařovi. Biskup v Cholomogorách ti zaplatí z našeho desátku. Vyžádej si list od otce Feodora. Já poskytnu ze svých zásob obilí, solené ryby a ostatní, čeho je třeba. Všichni se mlčky uklonili na souhlas se slovy eufemijovými. Lovci se jistě najdou. Letos se novgoroněnům daří špatně, hladovějí. Mnoho lidu již odešlo do půlnočních krajů. Od dveří bylo náhle slyšet šum. Zástupem se prodral nějaký muž v mokrém rozedaném šatě s krvavými šrámy v obličeji a padl před eufemiem na kolena. Vladiko, Chraň nás před našimi utiskovateli, prosím tě o svůj soud. Stáň, zvolal Novgorodský dvarika. Řekni, s kým máš spor. Muž stal. Na podlaze po něm zůstala louže špinavé vody. Koželuch můj podaný, začal naříkavě. Svázal mě svého pána a odvlékl na sněm. Na sněmu mě začali křivě obvinovat chodina a rolníci na sněmu rozhodli, abych byl potrestán. Kromě toho mě byli a cloumali se mnou. A ta ženská měla spadeno na můj obličel, celého mě poškrábala. A bojar se lučně rozeštkal. Volali na, ho, na něho. Přestaň, nebreč a vypravuj, co to bylo. Odvedli mě na velký most a z mostu schodili do Volchova, vyprávěl snářkem bojar byl bych dočista utonul. Avšak zachránil mě rybář Ličkov z předměstí Ludinova. Vytáhl mě z vody do svého člunu. Mám teď na sobě cizí oblek. Řekni nám, bojare, obrátil se k němu soucitně Vladika. z čeho tě Stěpan na sněmu obvinil? Křivě mě obvinil, začal vojára. No v keci, přerušil jej důchodní Feodor. Řekni pravdu, když se tě vladika ptá. Já, totiž on, naškl mě, zajíkal se bojar, že prý se mu odloudil ženu a ukryl ji u sebe. Ale to je lež! A která ženská tě to poškrábala na obličeji? Septal se vladika, jen vytušil pravdu. Rázem zpřísněla. Mluv pravdu, nebo nařídím, aby provedli svůj rozsudek. Budeš polikat rybí polívku a nepolituj tě. Byla u tebe Stěpánkova žena? Byla, přiznal bojar se sklopenými zraky. Byla? A proč skrýváš doma cizí ženy? Máš přece svou vlastní? Mám, milostivý vladiko, mám. Jsi špatný křesťan. Žiješ v neřesti, zahřměl eufemii a vstal z křesla. Pohane, nezasluhuješ mého odpuštění. Starý muž vykročil a zvedl berlo. Bojar se rychle odplazil do zástupu, zanechává je za sebou mokrou stopu, pak vyskočil a skryl se za zády mužů. Je to chytrák, poznamenal do Včera ho hodili do Volchova a do neusnul, neuschl. Zřejmě mu jeho chlapi před chvíli vylili na hlavu džber s vodou. Pěkný Bojar, tenhle božev. Mnozí se usmívali do vousů. Všichni znali přísné mrazy, mravy Vladikovi. Eufemí opět usedl do křesla a dlouho mlčel pohybuje rty.